Tí mladí aktuálne, akože koho tak nasledovať? Že majú tam podľa vás v Arsenále nejakého takého, že hráča, taký vzor, že za ktorým by tí mladí išli? Lebo samozrejme iné narodiť sa v Arsenále, akože v Londýne, v nejakej tej štvrti a fandí Arsenál od narodenia, lebo tatko fandil, detko fandil, pragedo fandil a prapragedo bol zakladateľ klubu. Ale myslím, keď sa bavím tak akože celosvetovo, slovenský, český, európsky, ázijský, tak vníma, keď tam vy nejakú postavu, že za ktorou ten mladý pôjde, ako my keď sme boli mladí a šli sme za Beckhamom, za Ronaldom a neviem za kým? Jako ty ultimátní úspěchy nejsou vlastně to jediný, co od toho klubu očekáváš. Jakože teďko teda si rýpnu a zacpěte si uši fanoušce Manchesteru City. Ale třeba fandit Manchesteru City je jako dát si nejstarší obtížnost v libovolné hře a pak ještě používat cheaty. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Klasické vás zdraví Úderná dvojka, Volková Práža. Ahoj. Ahoj. A dneska jedeme o Sloníkovi, takže vítáme Johnnyho jako fanouška Arsenálu. Ahoj. Čau, troubit nebudu. No, máme přechod na Hero, je naše troubení, takže to zatrubíš či nepráža? Ty by si mohl zatrubiť. Ty vole, já to moc neumím Sloníka. Zkus. Já se spíš sníju jako Solskjær. Dobré, tak nič. No a takhle, jedna věc, jedeme tady live, takže jsme na Discordu live pro lidi s Hero, zároveň jak jsme to řekli už v rozkecánu, tak tenhle podcast vyjde až po lize mistrů, takže jsme v týdnu streamovali zápasy lig mistrů, no, takže jsme streamovali a... Arsenal jich nehrál. Cože? Arsenal nehrál ty zápasy v Ligi mistrů. Ne, Arsenal zrovna tyhle zápasy v lize mistrů nehrál, no. Bylo vlastně ani odmíta. Ani ty v té evropské lize nehráli tenhle týden, no. To je pravda. To je pravda. My si dali pauzu teďka v Evropě. Ale, takže to je jedna věc. A další věc, Vilko, jaký témata máme prvně teda na Hero? Pozrieme se na tému Balogun versus Nketiah. Dosť ma zaujíma názor Johnnyho na to, že vlastně Arsenal si prešiel prestavbou, Chelsea prechádza, tak ako by to možno porovnal? To má tak akože na Hero si ideme takéto témy o iných tímoch, takže to. Dáme si Kibor Sell a mám tu nejakú špekuláciu, hlavne teda o tom Declanovi napríklad. A samozrejme určite ešte zablúdime do rôznych ďalších tém. Ale hlavne ma zaujíma ten pohľad fanúšika Arsenalu, ktorý si prešiel tým ťažkým obdobím, prešiel si tým tou prestavbou, dostal Arteta priestor a vidíme výsledky a že ako on vníma vlastne tú situáciu v Chelsea. Taká porovnávačka. Yes. OK. Takže tohle všechno bude na našem Hero. A jaký témata máme na YouTube? Na YouTube máme klasický podcast týmový, pozrieme sa na tabulku, pozrieme sa na neúspech Arsenálu v Európe. Na to, či sa bude opakovať ten Sloník, alebo nebude opakovať Sloník, máme tu čo chvíľa zápas zo City, tak o ňom sa pobavíme. Pobavíme sa o tom programe, ktorý čaká Arsenál, šance na titul, čo ďalej v Arsenále, hlavne teda s výhľadom na ďalšiu sezónu a tam to myslím aj niekde ukončíme. No a tímhle začínáme. Ja by som začal veľmi takou otázkou, ktorú pochopí hlavne teda Hero komunita. Johnny, keby si mal vybrať Enzo alebo Jorginho? Jasný, Jorginho. A máš to nejaký dôvod? No tak mám k tomu dôvod... Stále o 118 míň. Jednoduchý, tak proto, proč jsme Jorginho brali právě teďko v lednu. Momentálně to byl dostupný, dá se říct skoro volný hráč, který nám může okamžitě pomoct. U Enza vlastně ta jistota ani nebyla, ani kdybychom se ho nebo chtěli dovolit, tak vlastně by nebyla jistota, že by ten přínos okamžitě měl. Dá se říct, nebyl zkoušený a teď se to možná v Chelsea maličko ukazuje. Takže tady myslím si, že je to obhajitelný, ale samozřejmě jako z dlouhodobého hlediska by bylo mnohem lepší Enza v týmu mít, než nemít. A Jorginho je takový řešení jako na, myslím si, že maximálně do konce příští sezóny. Ale jednoducho aktuálně preferuje Jorginha. Jako právě teď, když vidíme jako ty dva hráče se postaví vedle sebe, tak si myslím, že dokáže jako Arsenal nabídnout to, co potřebuje a nemusí za to Arsenal platit nekřesťanský peníze. Je to tak. Práža? Je to tak, jak říká Johnny. Tak to je jeho názor, to neberu.
súhlasí aj celá komunita Hero Hero Football netradične. No ale poďme už na serióznejšie témy. A to je Arsenal, ktorý možno na prekvapenie všetkých ešte stále bojuje o titul v Premier League. Možno my sme takí trošku prekvapení. Aj keď im fandíme, silno držíme prsty tomu Artetovi, aj palce na nohách, všade, aby to dokázali a aby to City nezvládlo. Vieme asi všetci prečo. Začneme teda tým poradom na túto sezónu. Johnny, vieme, že ty si tipoval, ak sa nemýlim, Arsenal, že Liga majstrov by mala byť vaša. Že ste skončili do tretieho miesta. Jo, do tretieho miesta, že ste skončili piatý. Čisto ak odhľadneme od toho, že sa aktuálne bojí o titul a tak, že ako si spokojný s touto sezónou? Čisto máme, proste ste prví, máte tam nejaký náskok, ako si spokojný s tým, čo sa vlastne odviedlo? Vypadlo sa v pohároch, vypadlo sa v Európskej lige, bojuje sa o ten titul, môže byť fanúšik Arsenalu teda spokojný zatiaľ? No, na začátku sezóny jsem kromě toho, že jsem říkal, že Arsenal typuje do třetího místa a vlastně ten minimální úspěch by byla vlastně kvalifikace do příštího ročníku Ligy mistrů, tak jsem říkal, že by bylo jako takový lepší úspěch ještě, kdyby k tomu byl nějaký pohár, jako jakýkoliv úrovně. Takže to se ještě může splnit. My mistry Anglie víme, o čem rozpráváme. Máme Carabao Cup. Přesně takový. Vlastně ten pohár, co teďko zrovna máte, tak klidně, jako nebránil bych se mu, nemám vůči němu odpor, jako třeba vy, i když teď ho oslavujete. Nicméně. Poslední mistři Anglie, poslední, kdo vyhrál nějaké trofej v Anglii, United. Uhur platí. Yes. Takže teď se budeme bavit po opravdových týmech a když se teda vrátíme k Arsenalu, tak... Trofej. Vypneš ho na chvilku? Takže, já, takže když se na to podíváme vlastně z pohledu průběhu té sezóny, tak stále jsme na prvním místě, což bylo po většinu sezóny. Po většinu sezóny se hrál dominantní fotbal, dá se říct, že asi i nejhezčí, kromě vlastně toho posledního období, kdy si ty vlastně konečně zapnuli, tak si ty neměli vlastně úplně nejlepší ten podzim, byť sbírali body, tak vlastně ty výkony nebyly až tak skvělý, jak by se mohlo vlastně z toho dnešního pohledu zdát. Takže Arsenal byl po celou sezónu minimálně vyrovnaným soupeřem ve hře o titul, ve kterém stále je a stále to má ve svých rukou, protože i když vlastně ty poslední výsledky, ty dva poslední výsledky říkají něco o tom, že se ten tým maličko zbláznil z toho, že vlastně je v té hře o titul, asi si to rozebereme potom později, tak stále vlastně tam je reálná šance ten titul získat a o ně zabojovat. Nicméně nemyslím si, že by byl nějaký výrazný neúspěch, kdyby se to nakonec nepovedlo. Protože bylo by jako takový laciný si vnutit ten příběh, který určitě vy budete i propagovat, že vlastně je to jako strašný neúspěch, protože to jako o kousek nevyšlo. Když si vezmeme, jak jste třeba o Arsenalu vy, jako dejme tomu nestraní lehce zaujatí fanoušci o Arsenalu mluvili ke konci minulé sezóny. Kdy jste vlastně říkali, že vlastně by bylo vlastně hrozný průšvih, kdyby se jako znova nekvalifikovali do Ligy mistrů, co by se stalo s těmi hráči, jak by odešli a tak, a že vlastně teď už to musíte zase o level vlastně povýšit a už vlastně stejný argument už je trošku slabší, když řeknete, no když Arsenal nevyhraje titul, tak vlastně Saka odejde a rozprodá se kádr jako vždy. Takže z tohohle pohledu, vlastně z toho dlouhodobýho, tak jak říká Arteta, pořád jsme ve fázi 3 z 5, takže... Tu je vole, chceme vidět 5 z 5. Hrajeme nad plán. A, takže vlastně z tohohle pohledu je to jasný úspěch a bude to bez ohledu na to, jak nakonec ta sezona dopadne, ale právě dostanu se k tomu poslednímu pohledu, kdy můžeme rozhodně mluvit o neúspěchu právě vzhledem k tomu průběhu té sezóny. Kdy... No toto som chcel práve povedať, keď do toho skočím. No my sme to práve rozobrali v rozkecáno, že samozrejme to, že Arsenal je tak vysoko, je krásne, je to určite úspech. My osobne sme teda nepasovali na tejto pozície, že by mali ísť až tak vysoko, to asi ani ty. Si chválim Arsenal celý čas, za mňa osobne je to veľké prekvapenie, hoci ty si radil do tej prvej trojky, ja som možno do prvej trojky ich neradil, ale... To je jednoducho fakt, to sa zhodneme, že v tomto smere je sezóna Arsenal úspešná, ale práve sme mali v našom podcaste, ktorý vyšiel v útorok v Rozkecáno, tam sme to vlastne rozoberali, že OK, že toto je určite splnené, ale
Potom tu vlastne vyšlo vyjadrenie, kedy Gary Neville povedal, že ak Arsenal skončí druhý, že to bude úspech. A práve do toho sa obul Roy King, ktorý povedal, že akože počúvaj ma sem, ale oni sú fakt z tých 31 kôl, ako 27 kôl na prvom mieste. Približne. A z tohto pohľadu ja osobne si neviem predstaviť ako fanúšik Arsenalu, respektíve v tomto prípade vystupujem ako nefanúšik Manchester City, že už aj mňa by to akože extrémne štvalo, že proste ten Arsenal fakt celý čas proste mal ten titul v rukách, to City na nich nemalo a nakoniec to pokašľali. A to si neviem predstaviť ja ako fanúšik Arsenalu, ktorý čaká fakt dlho na ten titul, je už blízko, blízko a nakoniec to pokašle. Ja viem, že stále je to úspešná sezóna, ale jednoducho neverím, že tá frustrácia tam nebude, lebo len keď sa pozriem na toho Marťasa z Liverpoolu, tak oni bojovali o quadruple, mali tam tú Premier League, ktorú OK nemali v rukách, mali tam tú Ligu majstrov, mali FA Cup, mali Carabao, získali tie dve najmenšie poháre a vidíme, že proste teraz sa to rozsypalo a jednoducho tá sezóna ako bola úspešná, ale povie si, ty vole, nevyhrali sme tú Premier League, nevyhrali sme tú Ligu majstrov, že proste sralo ich to. No tak je jasný, tak že to nakonec naštve, když to, ale počkej, ja sa jenom nabídnu. A nechcem veriť tomu, že to nebude srať tých fanúšikov. Sorry, že skáčem do reči. Promiň. Jenom to je jasný, jako, že tě to štve, že jo, když o něco jako reálně hraješ a je to jako na dosah, tak ovšem, že tě to jako bude štvát. Ale nabídnu ještě jiný pohled. Když se na to podíváme jako ve střednědobí jako vzdálenosti, tak tady sledujeme dlouhý roky rivalitu Liverpoolu a Manchester City a nikdo se na ně ani trochu nechytal. A Arsenal toho času, prostě kolem 8. místa s nějakým příslibem, že to možná bude někdy dobrý. A teď vlastně seš fanoušek Arsenalu a najednou seš v boji o titul. Vlastně si tak nějak celou dobu máš ten cíl takovej, no prostě se zařadíme pomaličku mezi ty nejlepší a potom teda bude ten další krok. No a ty najednou máš sezónu, kdy ten krok se najednou přeskočí a najednou seš mezi těma dvěma, který nikdo nedokázal chytit jako ty dlouhý roky. Takže jako tak mezi Liverpoolom toho... treba dodať, že ešte Brighton, Aston Villa, Spurs a Newcastle a United. Jo, práve akže Liverpool z toho odpadl, ale vlastne když vezmeme tých posledních, dejme tomu 7 sezón, prostě éra Klopp, Guardiola. Týdne, éra Liverpoolu, k tomu hovoríme. Přesně tak. Takže jako z tohohle pohledu mi přijde, že by bylo hodně, hodně přísný vlastně teďko vlastně jako nadávat Arsenalu, že nevyhrál na první pokus titul, když ve zlatý éře Liverpoolu se to proti City podařilo jednou. Mm-hmm. Ako určitě souhlasím s tímto pohledem, že bylo by to také, že stále to bude úspěšná sezóna, ale prostě no, já osobně by som to asi jako fanoušek Arsenalu akože ťažko znášal. Skrz to, že to možno... Ako, ja sa do toho neviem vcítiť, ale no, viem sa do toho vcítiť, keby sa to dialo v United, že proste, povie si, OK, tak preskočili sme nejakú fázu a jednoducho, že sme urobili veľký progres a ďalší rok už budeme favorit, možno to vyhráme a tak. Ale zase na druhej strane, keď si predstavím, že napríklad my ako fanúšikovia United sme to nevyhrali už 10 rokov, to bude o mesiac, a zrazu by to bolo extrémne blízko a potom by sa to posralo, tak by ma to strašne sralo. Ja by som bol fakt sklamaný, plakal by som, bol by som smutný z toho. Jo, ale by som si povedal, že čo keď to nepríde ďalších 10 rokov? A ono to môže prísť, lebo Arsenal robí tie kroky. Ale chápeš, že proste, ty vole, 10 rokov čakáš na to, si fakt extrémne blízko. Celý rok si najlepšie mužstvo Premier League a proste na konci to pokašleš. Mm-hmm. No ja by som bol z toho extrémne frustrovaný. Neviem, Luky, dám teraz tebe priestor, lebo si bol trochu tichšie. Že ako vnímaš tie pohľady, že na jednej strane je to úspech, mm-hmm. na druhej strane fakt Arsenal je najlepšie mužstvo Premier League, aspoň podľa môjho názoru. Mm-hmm. Sú fakt celý rok blízko toho a bum, potom to nevíde. Jo, ja souhlasím vlastne s tým, co říkal i ako Johnny, ja s tým se vším jako souhlasím, za mňa je to dává smysl, že kdyby jsme před sezonou řekli, že Arsenal bude druhej za City, těsně o pár bodů, tak každý fanoušek Arsenalu to veme všema 10 bez a pověš paráda. Jakýchkoliv otázek přijde a já osobně bych řekl, že je to skoro až jako neuvěřitelný a že kdybys mi tenhle scénář řekl před sezonou, tak se ti vysměju. Jo? Já osobně bych Arsenal netypl ani do top 4 před sezonou. A myslím si, že drtivá většina fotbalových fanoušků by to měla úplně stejně. Jako málo kdo by typoval Arsenal do top 4. John říkal, že typoval do té trojky, ale vždycky ten svůj klub typuješ trochu vejš, než reálně jako je. To máme asi jako každej.
ale jako nestranný fanoušek by podle mě Arsenal netypl do top 4 ani náhodou před sezónou. Takže to, že budou nejhůř druhý, je obrovský úspěch a to je úplně neoddiskutovatelný, to je úplně jasný. Ale my jsme to řešili jako už v tom rozkecánu, ale máš tam právě potom ten druhý point, že oni než jenom, že vedli, že by vedli v obod, v dva celou dobu tu ligu, ale ten náskok byl fakt hodně velký. Jakože hodně, hodně velký. A je to takový, že vlastně ještě dva týdny zpátky ten náskok byl kolik, nějakých 8-9 bodů nebo něco takového? O 4 bodů víc. No. A stále je tam ten zápas City navíc, který mají v podstatě celou sezonu. Jo, jako jasně, je, ale v té tabulce ho jakoby nevidíš, takže spíš mi jde o to, že já to beru jako čistě, kdyby se tohle stalo United, tak já mám úplně stejný pohled jako Velko, že já bych byl prostě nasranej. Jakože, jasně... No, zklamaný možno, smutný, no. Nasranej, asi nevím, jaký slovo je úplně přesný, ale určitě bych z toho jako neměl radost a bylo by to takový, že bych si řekl, ty vole, prostě OK, poskočíš tu, ale to vůbec nemusí znamenat, že příští rok ten titul vyhraješ. Samozřejmě může to samozřejmě stát, ale to vlastně se dalo říct i u Liverpoolu, který měl jakoby svoji éru, ale vyhráli ten titul stejně krát jako Leicester, že jo? A ve finále, kdo na tuhle éru bude vzpomínat za 20 let? Jako dobře, pokud Liverpool bude hrát další roky o 6. místo, tak na to asi i tak budou vzpomínat, ale určitě se to neřadí jako mezi nejúspěšnější éru toho klubu. Přestože to tak jako mohlo být, protože ono ve finále fotbal je prostě výsledkový biznis a ty, když ho nedoručíš, tak ty výkony jakoby prostě klesnou. I tak bude Arteta hodnocený mega pozitivně. I tak bude za mě už teď jako jistý manažer sezóny, protože to, co za mě dokázal, je jako neuvěřitelný a zaslouží si brutální respekt. Ale Vilko to řekl dobře v tom rozkecánu, že teďka, kdyby se radovali z druhého místa, tak je to prostě mentalita Tottenhamu. Taky to, no, jak jsme jako druhý, tak to je super. Máme progres. To je a jako to jsou teda slova Vilka, ale jako já s nima mega, mega souhlasím a taky mi to přijde takový, že prostě když vedeš, já nevím, v březnu skoro o 10 bodů, skoro, tak prostě se nemůžeš... A celou ligu můžstvo, asi vždycky jo. Skoro první, fakt 27 nebo 26 ale, zápasů. Jo. A zároveň víš, že březen nebo pro Slováky marec už je fakt jako hodně v té sezóně, to už je hodně blízko a oni tam vedli fakt o nějakých 9-10 bodů měli náskok a to už je takový srdíš, ty pičo, když to je právě ta sezóna, kdyby si řekli v marci, že vedeš o 10 bodů a pak skončíš druhý, tak to si řekneš, no tak to je úplná tragédie, že jo. Takže máš tam jako dva úhly pohledu a určitě to jako bude ve finále pozitivní. Ale máš tam i tenhle jako druhý pohled, takže potom jako obě skupiny mají pravdu. Ať už někdo řekne, že to bude fail, anebo ať už někdo řekne, že to je mega posun, tak prostě obě skupiny mají pravdu. Ako možno mudrejší budeme o pár rokov, že si povieme, že OK, jo. Že toto bol ten krátkodobý úspech, on sa nedostavil, ale koniec koncu nám pomohlo k tomu, že pozri, keď teraz sme vyhrali trikrát titul po sebe. Že no bol jasne. Taký medzistupeň. Na druhej strane možno o 3 roky povieme, že ty vole, to bol ten rok, kedy to Arsenal mohol vyhrať, oni to no pokašľali a teraz zas tam dominuje City a oni na nich nemajú. Napríklad, to ťažko predpovedať. Ja s tým práve taky súhlasím, pretože Tomáš, to je presne to, co sa říkalo ako fur u Liverpoolu, že no, tak ako ešte tohle a pak budú dominovať. Nebo vlastne Tottenham, ktorý to nikdy nevyhrál, ale taky byli ako ranecká blízko, byli druhý, tretí a už to bol taký, no a ešte kousek a už sa tam akoby, víš co, dostanou. Ale vlastně se tam jako nikdy nedostali a tu Ligu mistrů už taky byli ve finále Ligy mistrů prostě. Ale ve finále jejich počet trofejí pořád nula. Mm. Takže jako jasně, jak říkáš, může to být prostě krátkodobě, že to jako nevyšlo a dlouhodobě se může stát, že brutální éra Arsenalu. No jasně, klidně, jako proč bys to jako nemohlo stát, že to tu éru, kterou mělo teďka City, že ji bude mít Arsenal. Jakože já si nemyslím, že se to stane, ale klidně se to jako stát může. Ale stejně tak se může stát i v uvozovkách ten příklad Tottenhamu. A vím, že s tím fanoušci Arsenalu nebudou souhlasit, ale je prostě potřeba nabídnout obě dvě, nebo oba dva úhly pohledu. Mhm. Jenom, jestli do toho můžu ještě skočit. Tedy, yes, určitě. Tak mi to přijde trošičku jako retorika Gary Neville, kdy se za každou cenu na tom snaží najít nějakou špatnost nebo něco vlastně hrozně negativního. Když právě vlastně... Gary to chválil.
Gary ne, právě no, říkal, že by to... Podívej, no tak řekni jednou ještě ten výrok, co on řekl. No, Gary Neville řekl, že druhý místo pro Arsenal bude úspěch a naopak Roy Keane mu říkal, neslyšíš v tom tu jako podpásovku? Jo, jako myslíš to, tak nepočul, okay. Že Arsenal je natolik, jako... že to je, ono v podstatě říká to samý, co ty, že vlastně druhý místo bude pro Arsenal úspěch, protože je to malej klub. Víceméně tohle to z toho vyplývá. Protože on ale jako... na druhou stranu Roy Keane jako na to reagoval. Roy Keane na to právě, že reagoval slovami, já jsem to nepočul ten výrok, ale Roy Keane reagoval slovami, že nie, nebude, kde žiješ, na čele ligy boli celou sezónu. Jo, tohle byl právě kouzelný rozhovor v tom, že oni oba vlastně řekli negativní věc, ale každý na druhou stranu. Vlastně každý z toho vypíchnul to vlastně špatný, co na tom je. Kámo, podle mě si v tom můžeš najít jak pozitivní, tak negativní. Můžeš si v tom najít, že každý se na to může podívat a může si říct, tak to je negativní, že si s Arsenalem udělal srandu, že to je malý klub, anebo si najdeš, je to pozitivní, protože vidí, že práce Artety dává smysl. Ale za mě ten výrok není pozitivní ani nějaký negativní, je to prostě tvůj jako úhled pohledu. Já ten výrok třeba vidím od Garyho mega pozitivně, že naopak právě chválí on nikdy nic neřekl pozitivně na Arsenal. Jenom většinou řekne takový to jako Arsenal je dobrý, ale vždycky je tam tehle ten klasický ale to je opodstatněný tím, ne, že to je fakt dlouhodobě. Ale kámo, to je on žije uražený. V tomhle... Seš uražený, protože vem si, fakt ne. Počkej, nech mě jenom domluvit. Vem si, že Liverpool, Gary nejvíc nesnáší Liverpool, ale Liverpool reálně, když vyhrál Ligu mistrů, když vyhrál Ligu, tak Gary je chválil. Ale samozřejmě nebude chválit Arsenal, který zatím ještě tu trofej nemá, i když si samozřejmě zaslouží za letošní sezónu veškerý respekt, všechno pozitivní, ale ještě tam pořád jakoby ta trofej není, takže podle mě jako je to ale je tam určitě jako opodstatněný. No to je, jakože tohle teďko asi nebudu úplně rozebírat, fakt si projdi historie jeho výroku na adresu Arsenalu, má k němu jako podobný bias jako proti Liverpoolu. Není to úplně jako objektivní novinář zrovna tohle, takže bych ho nebrával jako za příklad. Ale to je jedno. Ještě jsem chtěl reagovat na ten, co říkal Vilko, vlastně o tom fanouškovství. Že to srovnání třeba teďko s United, tak vy vlastně si teďko říkáte taky jako ten progres. OK, ale jakože Arsenal začínal víceméně od nuly, před těmi prostě třemi lety, co Arteta začínal. A není to stejný jako u United, kteří si prostě nakoupí 300 milionový hráče a pak vlastně očekávají úspěch. Tady to bylo jako postupní budování, takže z pohledu toho fanouška Arsenalu, to není jenom o tom, že vlastně hej, půjdeme prostě bojovat o titul, ale zároveň tě prostě baví ta cesta. Tam prostě vidíš každý den v podstatě nějaký jako nějaký posun vpřed. A tím pádem jako ten krátkodobý úspěch vlastně i byť je samozřejmě důležitý, všechno, co jste říkali, je samozřejmě pravda, výsledkový biznis a teda. Ale vlastně ty si užíváš tu cestu, ty si užíváš, že to tam konečně jako je, dává to smysl, všechno vlastně nedá se na tom jako nic moc kritizovat a jenom vlastně třeba teď to jako nevíde, ale ty víš, že je to vlastně postavený na dlouhodobých základech a nemyslím a si, že si je moc pravděpodobně, že by Arsenal mohl být udržené, no, právě... protože futbal je velmi taky šport záhadný a my tam před sezónou vždycky robíme různé také ty predpovede a že kto by mohol, kto by nemohol. Začne sezóna 10 zápasov a zrazu boom, Liverpoolu, ktorého by sme to nečakali, v prdeli. Chelsea, ale... v prdeli. Spurs, v prdeli. Že vždycky to tak nejako tak, u každého to aj nejako tak vyzerá vždycky, že jo, nakúpili, jo, dáva to zmysel. A potom príde sezóna a kto vie, možno ďalší rok Brighton vypadne. No jasne, ale tak to je presne, vidíš ako fungovanie tých klubů. A je ako rozdíl, ako to je hrozne křehký, když dejme tomu, nechci se navážet do Chelsea, ale jako většina jejich úspěchů fungovala tak, že souhlasím, prostě vyhazovali prostě tolik manažerů, nakupovali tolik hráčů, že to prostě občas vyšlo. Ale pak prostě měli sezónu, kdy byli osmí, další sezónu vyhráli titul, další zase spadli a tak dál. A vlastně teďko a zase naproti tomu Manchester City, Liverpool, teď možná Newcastle a Arsenal, tak se vydali jinou cestou, že jo. Oni prostě snaží se budovat něco dlouhodobého. A tyhle ty projekty bývají zkrátka stabilnější. Liverpool to vydržel 7 let bez nějakého kiksu a City i díky tomu, že vlastně si můžou jako to dovolit líp saturovat finančně, tak vlastně dokázali vlastně fungovat bez toho propadu, aspoň prozatím. Mm-hmm. Takže vlastně i jako podle mě mnohem není prostě tak odvážný si myslet, že když je ten klub vystavený takhle postupně, a vlastně není teď důvod si nemyslet, že by se jako koncepčně opět ten tým nějakým způsobem nedoplnil, kde aspoň jako
vyvážíš tu kvalitu, která dejme tomu u některých hráčů bude odcházet třeba tím, že budou starší, jako Viz, Šaka, Party a tak tomu se dostaneme, tak vlastně ten tým jako nebude najednou z ničeho nic šestej, osmej. Teď jako je to pořád ta vzestupná tendence a jako může se stát samozřejmě cokoliv, ale nemyslím si, že je pravděpodobný, že jako z ničeho nic ten tým najednou spadne. Tak v tomto případě pro mě se zanedbává dost taky psychický aspekt toho, že prostě spadnu pro ně může hocikto. Já jenom bych k tomu ještě dodal, že mě k tomuhle, a to vůbec ani trošku nemyslím útočně, tak mě k tomuhle napadá úplná paralela jako toho právě Tottenhamu. Tam taky všechno jakoby bylo koncepčně, vlastně všechno, co říkáš, tak platilo i na Tottenham pod Pochettinem. Všechno šlo nahoru, postupně se ten kádr jakoby doplňoval, nebyly tam žádný velký nákupy, přesně tak, ale potom najednou z ničeho nic se prostě nedokázali vyhrát ty trofeje, bylo finál Ligy mistrů a hlavně Tottenham... Ale tak jako... tam ještě nejsme. Já vím, že... Ani nejší Evropě. Já vím, ale jakoby taky dostali se do nějakého bodu a dostali se fakt blízko k těm trofejím. Nakonec ty trofeje nezvládli udělat, ale byli fakt blízko a oni to měli. Tottenham byl, já mám pocit, že snad dva roky byl Tottenham jako za kalendářní rok měl nejvíc bodů. Ale jeden titul snad vyhrál, nevím kdo, jeden snad City a druhý ne. Chelsea nebo něco takového. Ale za kalendářní rok měl nejvíc. Proti Leicesteru hrál jenom reálně o titul, jinak tam nebyl jako celosezónní. To jo, ale já myslím kalendářní rok, že oni měli třeba mega dobrou půlsezónu, dva plácnu třeba, vůbec teďka nám ty čísla napsaný, ale myslím, že třeba polovinu ze sezóny 16-17 a potom polovinu sezóny 17-18 a zrovna to vyšlo, že byla druhá polovina a první polovina. A že když spojíš tyhle dvě poloviny sezóny, teda jako kalendářní rok, tak měli jako nejvíc bodů a myslím, že tohle se stalo snad dvakrát, ale jako k titulu se vlastně ani jednou nepřiblížili, že když vyhrál Leicester, tak byli daleko vzadu. No možná ne ve finále, ale prostě to skončili jako, třetí, myslím vtedy. No dokonce aj vlastně, ještě Arsenal preskočil, to bylo 15-16, tedy vlastně Arsenal bojoval, Tottenham bojoval o titul, v úvodzovkách bojoval a vlastně na konci oni ten záver vypustili a preskočili ten Arsenal, myslím, že v posledných deň, ak sa nemýlím. A v sezóně 16-17 boli druhý, získali 86 bodov. No a potom jako by vlastně postupně přišel jako nějaký jako ten propad. A to já vůbec nechci jako srovnat ten Arsenal s Tottenham, jako Arsenal úplně jinde. Jo, to je v pořádku, ale myslím si, že tam ještě nejsme, no. Že to je, pořád jsme na začátku. OK. Uvidíme každopádně, ako to dopadne. Ja by som určite zohľadňoval faktor niečo ako psychika a podobne. Forma a tak ďalej. To proste takýto faktor podľa mňa nikdy nevieme ovplyvniť. Že, napríklad jak pri tom Liverpoole, že zrazu Liverpool z najlepšieho mužstva na svete sa prepadol o 3 levely nižšie. Nikto to tiež nečakal a zrazu vidíme Van Dijka robiť školácké chyby, pretože pár zápasov nevyšlo, nechytli sa. A tak ďalej, samozrejme. Přesně tak, no, ale je to vlastne po 7 letech vývoje a mají ako přestávlej tým. Jasné, určite áno, ale viem, že je taký ten moment prekvapenia vo futbale. Ak sa teda pozrieme na ten boj o titul, tak Arsenal aktuálne teda ešte čaká ten spomínaný zápas zo City, to je toho 26.4. Ak sa pozrieme na program, tak je tam Southampton, potom práve to City, je tam Chelsea, je tam Newcastle, je tam Brighton, Nottingham a Wolves, určite ešte veľmi náročný program a nepríjemný súperi pre Arsenal. Ak sa pozrieme na program City, ak mi doprajete trošičku sekundy, lebo mi to tu hapruje, tak program City je, dá sa povedať, možno taký že vyrovnaný, kto budeme takto dávať na jednu úroveň, s tým, že samozrejme City ešte bude hrať tú Ligu majstrov a je aj v semifinále FA Cupu. Ak sa pozrieme na program City čisto v Premier League, tak je tam Brighton, Arsenal, Fulham, West Ham, Leeds, Everton, Chelsea, Brentford, možno trošku ten program aj v prospech City, možno trošku, neviem. Johnny, ty ako fanúšik Arsenalu, viem, že ten titul teraz, neviem, či o ňom chceš rozprávať, nechceš rozprávať, ale aké sú pre teba také tie body, ktoré hovoria v prospech toho Arsenalu, že prečo Arsenal áno? Alebo možno prečo City nie? Jo, tak teďko, nebo když to vezmu nejak obecne, tak samozrejme teďko má karty v ruce, dá se říct City, byť bude asi dost teďko klíčový ten vzájemný zápas, aby jako čistě bodově, tak abychom se o tom nějakým způsobem mohli bavit. Ale
jako pro Arsenal hraje program City v Lize mistrů plus FA Cup. Tam je to nějak spočítané, že před tímhle zápasem, že může vlastně City odehrát až o polovinu víc zápasů než Arsenal, i tím, že tam mají vlastně tu dohrávku a budou mít další dohrávku kvůli tomu FA Cupu. Takže vlastně tam bude ten program extrémně nahuštěný a tak nějak bude, jako City se bez pochyby ten titul zaslouží, jestliže vlastně tahle ten náročný program zvládnou. Jako jestli se zvládnou vyvážit jak Ligu mistrů, po případě FA Cup, tak i ligu. No a další takový fakt, co bych asi mohl k tomu, nebo přidat Arsenal k dobru, jsou takový ty magický momenty, které je provázejí celou sezónu. A i to, co asi jste o tom i mluvili, co říkal třeba Mika Richards, že Arsenal i tuhle sezónu, ale vlastně i v té předchozí bylo vidět, že vlastně docela jim vyhovuje situace, kdy nemají kam uhnout. Že ve chvíli, kdy vlastně vždycky, když byl ten náskok moc velký, tak najednou přišel nějaký kicks. A to bylo i letos. Ono to vypadalo, že ten náskok je pořád stejně velký, ale nebylo tomu úplně tak. Vlastně bylo tam vždycky nějaký zaváhání tam, kde bychom to úplně nečekali, ale posléze se z toho dokázali vždycky nějakým způsobem vyhrabat. Takže to hovoří pro Arsenal. Ale samozřejmě naproti tomu máme City a jeho jako vítěznou historii, daleko zkušenější tým a momentálně. A kvalitnější? V té šířce ano, protože teď jako vidíme, že v momentě, kdy zaprvé vlastně, teď je to hodně vidět v obraně, protože poslední čtyři zápasy vlastně odehrál Rob Holding místo Saliby, což je jako relativně výrazný upgrade, byť samozřejmě Rob Holding neodehrál špatný zápasy, ale Saliba to prostě není. A taky Tomiasu chybí v tom ohledu, že Ben White samozřejmě je lepší volba, ale on docela často nevydrží celý zápas fyzicky. Takže bylo tam vždycky častý střídání Tomiasu za Whitea, protože White zkrátka už nemohl, což se projevilo třeba v zápase proti Liverpoolu. No a teďko vlastně v posledním zápase chyběl i Zinchenko a tam si myslím, že to byla i maličko chyba Artety, že se ho snaží spát do té invertované pozice, kde se úplně necítí dobře. Jako neodehrál tam špatný zápas, ale tak v tom posledním zápase on tam ještě byl vlastně při tom prvom či druhom gole, myslím, kdy dával gól, Odegaard dával gól, tak on tam vlastně z toho středu tu akci zakladal. On nehrál špatně, ale myslím si, že on to vidět, že je vidět, že je jako ryba ve vodě, ve chvíli, kde může dělat overlapy a centrovat prostě jeden balón za druhým a ne tvořit ve středu hřiště. Schválíme teda, idem tak akože úplne neplánovo, ale ma zaujímalo, že si povedal, že v šírke kádru je teda podľa teba teda City lepšie. Luky, zapoj sa aj ty. Ederson alebo Ramsdale? Ako teďka momentálne Ramsdale, no. Johnny? I skrz momentálne výkonnosť Ramsdale. I to, že vlastne sa moc nespomína, že Ederson toho moc nechytí navíc. Že on je jako výborný, že ve hře nohama, ale jako ve chvíli, kdy přijde na chytání, tak Ederson vlastně jako není top brankář. Teraz nevím, koho na pravého beka dám takovou klasiku, že Walkera stále. Walker White? Walker momentálně nehrá ani v City, takže White. Dám Akanjiho? Dám Akanjiho. Jakože kdyby se hrál na 60 minut, tak White. Pak fakt odchází. Nevím, asi jako tak, protože řešíme tohle sezonu tak jako White, no, je to lepší, jako White za mě hraje skvěle, no. Teda pravý stoper v Arsenale je Gabriel, dobře rozprávám. Levý. Saliba. Saliba je pravý, jo, čiže Saliba versus Stones. Tyba Stones by si měl srovnovat svým Spartem. Jako já mám dostal vlastně teďko problém říct, který z těch stoperů je u nás lepší, protože u Saliby je vidět, že ještě není jako zkušený a zkrátka jako dělá chyby a Gabriel vlastně odehraje téměř všechno, téměř není zraněný, ale Saliba má rozhodně jako vyšší výkonnostní strop a nabídne toho mnohem, nabídne jako větší nadstavbu a Gabi je prostě taková ta stálice a je zase gólovější třeba směrem jako ke standardkám a tak. Takže Saliba alebo Stones? Tam na levýho potom budeme brát Laporta, veď. Tak asi Saliba. Diašu. Dám Diaša. Ok, Saliba, Luky? Saliba, určite. Diaš Gabriel?
A Diaz je pravej, ale... Ja viem, ale tak musím tam mňať nejako, vieš, akože... A v City hraje i Levio hlavne, ale ja za mňa Diaz tady. No, dáme Diaz. On ako tam bylo hrozne vidieť, že ve chvíli, kde sa uzdravil, tak i... Tak ten boost bol brutálny v obrane. Jo, tak tá defenzíva ako začala mnohem líp. Mnohem aké líp. Zinčenko? Zinčenko. No, Zinčenko. Byť aké hraje letos výborne. Aké ale ako tyhle pozície ani nejdou ako porovnávať. Ja viem, proste, čisto idem pozícia versus pozícia. Aké alebo Zinčenko? Za mňa jednoznačne aké, a to milujem Zinčenka. No ale tak práve to nemôžeš vôbec porovnávať, to je, kdyby porovnával teďko momentálne záložníka s obráncem. To proste... Ja viem, ale je to proste post-post, proste nedá sa to inak. Ako Zinčenko je lepší fotbalista, aké je proste lepší obránce. Rodri Partey? Rodri za mňa. Rodri. Podľa mňa bez nej by sa si trca rozsypalo. Že on je ten stavební kámen. Taky téměř nechybí. Že by to bolo zaujímavejšie? KDB versus Odegaard? A řešíme ako jenom letošní sezónu, jo? Yes? To je tam úplne vyrovnaný. Jakože teď mám KDB lepší formu a Odegaard byl lepší v první půlce. Ale si teďko fakt výborně načasovalo tu formu nakonec. Takže momentálně KDB. Asi taky dám Kevina, no. Dobre, to som sa teraz bavil. Šaka, a dáme tam toho Bernarda. Šaka. A srdíčka. Jako, ale reálne za letošní sezónu si to Šaka zaslouží, takže pro mňa asi taky, no. Jako je tam strašná ta všestrannost, no. A má tu fyzickou nadstavbu oproti Bernardovi. Napravo dáme Mahreza, čiže Saka Mahrez. Saka. Saka. Haaland, Jesus plus Nketiah. I kdyby si tam přidal Balguna, kvůr Haaland. Dáme Haalanda, no. A Grealish alebo Martinelli, to som zvedavý. Momentálne Grealish. Jakože i za minulou sezónu, jako ja som ho dost obhajoval, takže teďko jenom jako se dostává do těch čísel, on vlastně v těch statistikách jako pokročilejch, byl vlastně jeden z nejlepších hráčů ligy už minulou sezónu. Grealish má 2 plus 2, jak se nemýlím. Cože? Že Grealish už má 2 plus 2. Grealish má mnohem lepší čísla teďko už. Já vím, to byl taký joučík, víš. Jo. Ale Martinelli má výbornou sezónu, ale jako podle mě ofenziva momentálně jako ten základní stavební kámen je právě Grealish. Takže ak sa nemýlim, tak ste vlastne povedali, že City má lepšieho jedného stopéra. Ľavého beka to bolo pol na pol, ale dajme tomu, že Johnny povedal akého. Povedal Rodriho, povedal Kevina. Ale ako všetko je tam strašne vyrovnaný. Tam Haalanda. 6-5 mi to vychádza u Johnnyho. A u Prážu 5-6, ak sa nemýlim. Prospech Arsenalu. Asi jo. Ja som ani neříkal ten Martinelli versus Grealish, ale... Aha, a ty koho vlastne dávaš? Ale vlastne ani ako neviem, protože Grealish teďka fakt hraje výborný ako Grealish a zlepšujú sa mu i ty čísla. Tak hovor teraz, že ako, lebo je koniec sezóny. Tak ako teďka momentálne Grealish, takhle. OK. Dobre, tak asi to vychádza 5-6 a 6-5. Ak som to dobre zrátal, že vlastne... No, jako akorát to moc nedává smysl na to, co Johnny říkal, protože Johnny se bavil o šířce kádru, že jo? Ja viem, že áno, ale ja som sa pýtal, že aktuálne nejaká forma, Johnny povedal, že v šírke kádru je proste lepšie City. Tak som sa chcel vlastne spýtať, že akože post po poste, keď pôjdeme tú najlepšiu jedenáctku, lebo to, čo hrajú, že kto je lepší? To bol celý... Jo, akorát... Jo, a akorát to furt nedává smysl, protože City má těch hráčů třeba 16. A Arsenal 12. To je vlastně jako šířka kádru, že jo? Tak teď jsme se 16-17. Docela jako shodli na tom, že ty kádry jsou docela vyrovnaný, pokud jde o základní jedenáctku. O to mi šlo iba. O to mi šlo. Že vlastně Johnny vychválil, že šířka kádru mu přijde lepší. V straně City, tak jsem se chtěl spýtat, že jako to vidí teda v té nejlepší jedenáctce, že kdo je lepší. Či?
Neviem, akože mi to dalo zmysel, neviem, či som retardovaný alebo niečo. Nieko také mi to z toho vychádzalo spíš, akože sa chceš pobaviť o šírce kádru, ale... Nie, nie, nie. Nechal som ťa som celú cestu tam dojít. Dobre, tak sa budem pýtať, že koho šírka kádru je lepšia. No, tak tam je to jasný, že si ty, že jo, akože... No. Jako, už jenom takhle, když se zeptáme, nebo podíváme na ty poslední absence, tak... Když ti vypadne Diaz, jde tam Akanji. Když ti vypadne Saliba, jde tam Holding. Kdo je lepší? Dobre, to si odpovedal. Čo sa bude týkať nejakých ďalších vecí, tak Luky, ty čo vidíš ako nejaký, možno Johnny povedal nejaké plusové body pre Arsenal, ten nabitý program a tak ďalej. V čom vidíš ty možno plusový bod asi preto City teda? No, podle mě je důležitá i ta psychika, protože ona jedna věc je hrát dobře, 90% sezóny, ale další věc je dotáhnout těch posledních 10%, který bývají nejtěžší. Takzvaných Rodgersových 10% to můžeme nazvat. No, Rodgersových, anebo i v minulosti jsme viděli i u Wengera, že několikrát jako ten Arsenal byl vysoko, ale vždycky mu chyběl kousek od toho titulu, že jo. A já teďka zase nemám u sebe jako přesný čísla, ale vím, že jako několikrát Arsenal byl fakt pod Wengerem jako blízko, než po tom, co spadli a byli pak už furt čtvrtý, tak několikrát tam byli i fakt blízko a vždycky to bylo, že ty, už jsme kousek a pak odešel nějaký klíčový hráč. Ale primárně mě jde o to, že otázka je, jak se s tím vyrovnají prostě ty hráči psychicky. Jo, teď zatím to nevypadá moc dobře, protože poslední dva zápasy mají dvě remízy. A otázka je, jestli to prostě zvládnou psychicky až, a nejenom teď, ale i až přijdou dvě, tři kola před koncem. Až bude taky to, že i třeba klidně poslední kolo, že tak teďka nový poslední kolo hrajou zrovna z Wolves doma, jo. A bude taky, že no tak prostě a tak teďka jako musíte vyhrát a pokud vyhrajete, tak máte titul. Mhm. Tak i tohle může být faktor. Viděli jsme, jak vypadal boj o titul minulý rok, jo? Kdy prostě to i proto City, který je takhle moc zkušený a tolik toho mají, tak ve finále měli prostě problémy, že jo? A Liverpool taky prohrával ten poslední zápas, já nevím, jak dopad teďka, ale vím, že oba dva ty týmy zkrátka prohrávali, no. Mm-hmm. Takže bude to hodně o psychice a to je podle mě ta výhoda City. Ta psychika a to, že jsou jako zvyklí bojovat o tyhle trofeje. Ve finále to nemusí nic znamenat. A faktor nebo na druhé nějakých... straně to může znamenat všechno. Faktor formy aktuálnej? Nič? Hádám si jo, tak blázon. To souhlasím, ale na druhou stranu tam dával Johnny dobrý point s tím losem, nebo nejde tolik o los, ale spíš o nabitý program. A je pravda, že prostě jo, teďka je čeká ještě odvěta s Bayernem, OK, tam jako mají nahráno, ale potom semifinále s Realem, plus to ještě FA Cup. FK vypustí, ten program budu... to robí pravidelně Guardiola. Kámo, ale jako ono vypustí, že vymění třeba 5 hráčů. Ale jakože... Ještě, když máš šanci získat treble. Právě. Jako hrajou so Sheffieldom. Hrajou so Sheffieldom, hoši. Hrajou so Sheffieldom. To bude Kelvin Phillips, tak... to bude Gundo, to bude Alvarez, to bude Foden, ktorý sa možno už aj uzdraví. To bude Volker a... To prostě nebude fulka, zabudnite na to. No to souhlasím, že FK by se toho nemýšel vůbec. Ako? Jo, je, souhlasím, že tyhle hráči určitě budou hrát, ale pak tam budou třeba 4 hráči ze základu. Tak snad to zvládnu ty 4. To já neříkám vůbec, že by to jako nezvládli, ale je to jenom jako další point k těm dalším zápasům, který tam... No, jsou to další minuty jako navíc, no. Určitě ano, ale například teraz vidíme, že Guardiola... to pekne šetrí a že aj teraz vlastne proti tomu Leicesteru na polčas 5 hráči dole, hej, alebo neviem, 5, išli 4 v priebehu 60 minút alebo 50, hej, dole. Jo. Takže myslím, že to má Guardiola nejako v hlave a že konečne využije tých 5 striedaní a nepôjde iba do jedného. Ale tohle se dovolí jenom, když má rozhodnutý zápas. A ešte jedna vec, jestli ste videli, ako jak začalo City hrát, když tam prišli tí hráči. O dosť horšie. No. Takže to je zase otázka, když... No jasný, ale jakože ve chvíli, kdy se prostě zraní dva hráči,
tak jestli budou schopni předvádět takhle dominantní výkony i dál. Takže to je jediný Určitě jako ono, červíček. Ono se to nezdá, ale keď ti prostě odjde Haaland z ihriska a přijde ti tam Cole Palmer, Kelvin Phillips, jednoducho ty může mať široký kádr kvalitný, ale prostě tvoja výkonnost půjde dole. A zvlášť, keď vyhráváš 3-0, podle mě už tak psychicky automaticky si s tým podľa mňa uspokojený, ani sa to tým nechceš naháňať za tým výsledkom a proste to už je také podľa mňa prirodzené, že tam že ten tým nedá proste ďalších 5. No, môj názor aspoň. Jo, Johnny, čoho sa obávaš tak v súvislosti zo City, že v čom by možno mohli byť lepší na druhej strane ako ten Arsenal? Máš tam niečo také, že si povieš, že fíha, že toto je zlé? Vieme, že majú tam aj ten vzájomný zápas na domácom ihrisku. Mhm. No, tak čo by zase mohlo pro teba hovoriť v prospech City? Tak to už jsme nějak zmínili. Historická zkušenost z hrou o titul, momentální forma klíčových hráčů. Ale jako ze zadního zápasu z takový strach nemám. Protože oba ty zápasy, co jsme to zhráli, sice Arsenal prohrál, ale jako nebyl horším týmem. Naopak třeba v tom zápase v Premier League, že jo, tak byl Arsenal tím iniciativnějším týmem a rozhodla to jedna chyba Tomiasa. Takže tam si myslím, že je to relativně jako otevřený. Takže jak se premostíme k tomu zápasu, Luky, ono se to nezdá, je to o nějakých, koliko? 8 dní, jak se nemýlím, v době, kdy to nahráváme, v době, kdy ten podcast vychází, je to méně jako týždeň. Čo ty očakávaš možno od toho zápasu a ako kľúčový podľa teba bude? Pretože ak si ty vyhrá, má to vo vlastných rukách. Jo. Ak to skončí remízou a si ty zvládne dohrávku, tak sa vlastne nič nemení a stále to bude o bod. Uh-huh. A nikto nikdy nepovedal, že Arsenal ani City už nemusia stratiť. Uh-huh. Tak dáva sa tomu zápasu zbytočne veľká váha alebo skutočne rozhodne o titule? Jako zbytečně velká váha se tomu určitě nedává. Jako to je, jako určitě to může být úplně ten rozhodující faktor, protože pokud vyhraje Arsenal, tak nechci říkat, že je úplně hotovo, ale skoro to už by to museli fakt extrémně posrat. Tak budu mít 4 body no. Náskok na 7 zápasů. Jsou no. Těch 7 zápasů aspoň 5 těžkých. Jako jo, kámo, ale představa, že to si ty porazí a pak to stejně pojebou, tak to jako víš, že to už by za mě byl fakt. To už ne, hej. To si pýtám, víš, jako já. No, jako já si myslím, že v ten moment už ty vole, nevím, co by se jako muselo stát. Ale samozřejmě viděli jsme, jo, prostě můžeš prohrát se slabším, to se vždycky stát. Crystal Palace a potom se šimikněš proti Chelsea? No, právě, takže ale určitě se tomu nedává jako zbytečná váha, protože i psychologicky to může mít velký důsledek. I to, že Arsenal už prohrál prostě dvakrát ze City a jestli teďka prohrajou po třetí, tak to bude, už to nebude pozitivní pro jejich psychiku, takhle. Uh-huh. I myslím i vzhledem jako na další zápasy. Je prostě je to City, se kterým si třikrát hrál, třikrát prohrál. To je fajn, když třikrát prohraješ, tak už si nikdo nebude pamatovat. Ani ty hráči, jestli hráli dobře nebo ne, podstatně, že si jako třikrát prohrál a pak proti tomuhle týmu bojuješ vlastně o ten titul. No. Takže to může být jako negativní. Na druhou stranu, když Arsenal vyhraje, tak si myslím, že i ten psychický boost bude hrozně velký a že už to potom dotáhnou. Mm. Ty si povedal, že se velmi toho zápasu zase ty jakože nebojíš. Že jste byli dvakrát lepší? Myslíš si, že máte na to jich porazit doma? Byli jsme lepší v tom druhém zápase, ten první byl druhém. Jako dost to. Ale jako takhle, já nevím, jakože neúplně obávat, myslím si, že je to asi spíš o volbě slov. Zkrátka se na to těším, užívám si to. Nebudím se každou noc ze sna, že mi De Bruyne kouká na obličej. Prostě jako tohle to úplně nemám. No. Okay. A tam jsem plakát Haalanda. No a ako dôležitý je ten zápas pro teba? Myslíš si, že ak vás teda... Když vyhraje City, tak je hodně důležitý. Když ne, tak se pokračujeme dál. Nebo takhle. Ještě jako, ono, já si myslím, že City, že když vyhraje City, budou to mít už jako, dejme tomu, budou to mít jako hodně nakročeno. Ale když potom, vyhraje Arsenal potom, nebo bude remíza, tak jakoby to pokračujeme dál. Ale to mi nějak nedává potom zmysel, lebo ten zápas toho Arsenalu je vlastně, jak se pozrieme na Premier League, vlastně ten nejbližší. Mm-hmm. A vy jste rozprávali o tom, jakože na hustěnom programe.
tak ten nahustěný program ovplyvní vlastně iba tento jeden zápas proti Arsenalu? A ne, ne, rozhodně ne. Jako já si myslím, že pak budou ztrácet ještě oba týmy. Aha. Já si nemyslím, že se to jako dojede do konce sezóny, ale stejně tak si to nemyslím u Arsenalu. Aha, OK, takže sa bude rozhodovať ešte aj v iných zápasoch teda. Ja už som myslel, že to bereš tak, že proste keď si ty vyhrá, tak potom že už idú proste tá mašina, 8 zápasov, proste to tam nasekajú a vyhrajú všetko. To sa nestalo. Ty si myslíš, že sa bude strácať ešte, áno? Možná ani ne jednou u obou. Ty vole, až takhle, jo. Jako pořád je to docela dost zápasu, no se to nezdá. To je ono, ale... A máš to tam jako každý 3 dny zápas pro City. Tam jako... Keby si máte vsadiť, Luky. No. Na co? No to vyhrá titul. Tak my sme sa spolu sázali, ja som dával Arsenal. Ale, ja som nebol taký ten neveriaci. Ty si dával City, no. Yes. Takže ja som... Na istotu. Aj tomu veríš, hej, teda Arsenal, že nie je to také, že vsadili sme sa my dvaja, ale že skutočne teda veríš Arsenalu. Takhle, akože... No my sa vsádzame o veľa vecí a často tomu neveríme. No, akože je to tak... Ty vole, vlastne ako neviem, ako není to určite tak, že bych si řekl jednoznačne Arsenal. Za mňa je to mega vyrovnaný a je to spíš takový, že za mňa to asi pade na pade, ale spíš Arsenal to přeju. Takže asi spíš, abych bol úplne přesný, tak takhle. Dávaš 1000 eur na jedno mužstvo, na ktoré dáš? No takhle, ja bych vsadil na to stejný, protože ja... Prostě, ja to mám tak jako nastavený, že ja když si vsadím, tak tomu týmu automaticky fandím. To znamená, že ja bych si v životě nevsadil na City, abych jim nemusel fandit. Dobré. Jakože, víš, a to byl i důvod, že asi kdybych to bral čistě jako pragmaticky, tak bych řekl City. Ale já prostě, a to je stejně, když jsme se vsázeli s tím Liverpoolem, že já jsem jako říkal, že jsem si nechtěl sejít na to, že Liverpool bude v top 4, protože jim prostě nepřeju a nechtěl jsem, to už byla někdy únor, nebo február, nebo něco takového, nebo marec, když jsme se sázeli, a to bylo taky, že já jsem si i myslel, že ten Liverpool tam jako nakonec bude, a nechtěl jsem se sázet, protože jim odmítám přát a odmítám jakoby prostě, no nechci jim přát a nechci jim fandit. A pro mě je extrémně sympatičtější Arsenal oproti City. Takže radši bych i vlastně, i kdyby šlo o prachy, tak si radši vsadím a radši ty peníze prohraju, než abych fandil City. Johnny, nevím, či má nějaký smysl se tě pýtať, ale co ty? Proti Arsenalu bych nikdy nesázel, ale samozřejmě chápu Prážu, protože i Opta, že by počítala tu pravděpodobnost daleko vyšší u City, nebo daleko, to nevím, kolik je to teďko, jestli 35 na 65, něco takového. Dokonce až tak, takže chápu Prážu, že by se na to vsadil, takže jako z tohohle hlediska asi tak, no, ale sport takhle úplně nefunguje, takže stále je to jako otevřený a můžeme se bavit koncem sezóny. No ale povedz, vyhráte ten titul, alebo ne? Jo, vyhrám. Že už si taky prostě, jak by povedal Ranieri, že dili dili dong a jdeme si po titul? No jasně, další magický noci, jako byla proti Bournemouthu, United a Fulhamu, to je jedno. Jo, ne, proti Aston Villa, ten Jorginhův screamer. Yes, to bylo hlavně. Emi Martinez, špína jedna argentínská. Jednoho Argentince ty vole nahradil a druhý mu pomáhá dávat vlastně nějaký. Druhý Enza. No, už jsme to trošku načrtli, že, už jsme to trošku načrtli, že Arsenalu možno pomůže ten nenahustěný program. Ten nenahustěný program souvisí, Johnny, aj s tím vypadnutím, za mě osobně možná takým šokujícím trošku, proti tomu Sportingu v Evropské lige. Sklamanie, nesklamanie, správna vec? Zase obě varianty jsou vlastně správný, no. Jako štvalo mě to, už jsem několikrát říkal, Evropskou ligu mám rád a vždycky ty zápasy jako v ní mají svoje kouzlo. Ten dvojzápas byl vyrovnaný, Arsenal byl jako lepší tým, Sporting v tom druhém zápase dal úplně neskutečný gol z půlky hřiště, že jo. Měli tam oni tu svoji magickou noc, takže na jednu stranu mě toho jako mrzelo, byl jsem naštvaný a tedy. Ale pak vlastně, když se na to podíváš zpětně, tak není vlastně lepší chvíle, kdy vypadnout z Evropské ligy než v této fázi. Což můžete vidět třeba vy teď na svém případě, kdy vlastně i díky tomu, že hrajete stále v Evropské lize, jste teď ztratili několik důležitých hráčů a může vám to třeba i trošku poškodit vaše šance na top 4. A my už jsme v top 4, ne?
Zatím jo. Ale víš co, jako že minimálně to bylo jako ohrožený a teď vlastně, kdybyste se nepomohli těmi jako posledními vítězstvími, tak aby to bylo ještě otevřenější, než je to teď. A ani takhle to není ještě jako jistota. Takže v podstatě jakože žádný problém vypadnutě. No jako, jak jsem říkal, no, mrzí to, ale na druhou stranu to má i ty pozitiva v tom, že se můžeme soustředit na jednu soutěž. A byť teďko vlastně mluvíme o nějaký krizi Arsenalu, tak když odhlídneme od průběhu těch posledních dvou zápasů, tak Arsenal jako neprohrál posledních 9 zápasů. Z toho vlastně byly ty dvě remízy, jinak samý výhry. Otázka, či neprehra stačí proti takto rozjetému. No jasně, jasně, právě. Ale jakože možná by těch proher nebo remíz bylo víc ve chvíli, kdybychom tam měli teďko ještě ten dvojzápas navíc s nějakým Leverkusenem nebo něco takový. Samozřejmě. Luky? Já jenom k té evropské lize. Za mě je to třeba suverénně nejlepší věc, co se mohla stát. A já jsem měl obrovskou radost vypadnutí Arsenalu v evropské lize, a to ze dvou důvodů. Jeden, že tam je pořád United a Arsenal jsem bral jako největšího soupeře. A druhý byl ten, že přeju Arsenalu v boji o titul. A to podle mě vypadnutí z evropské ligy bylo to nejlepší, úplně jako jednoznačně nejlepší, že podle mě na tom, jakože fanouška jako Arsenalu obecně nemá vůbec co mrzet, protože podle mě, i kdyby vyhráli tu evropskou ligu, tak je taky, že oproti tomu vyhrát Premier League a vyhrát Evropskou ligu, tak to prostě nikoho moc nezajímá. To je jak Liverpool minulý rok, že OK, vyhráli FA Cup a Carabao a vlastně každému to jako bylo jedno, že to vlastně v porovnání s tím, že těsně nevyhráli Premier League a těsně tím, co mohli dosáhnout, to byl neúspěch. Jo, protože oni kdyby skončili třetí v lize a vypadli ve čtvrtfinále Ligy mistrů, tak je to braný jako, tyjo, dobrý, mám aspoň tyhle dva poháry, ale v porovnání s tím, co mohli vyhrát, tak tě ten pohár vůbec nezajímá. Já nevěřím tomu, že kdyby Arsenal skončil druhej v lize a vyhrál Evropskou ligu, takže to bude někdo nějak extra se jako slavit. Víš, že by poslední kolo prohráli ligu a pak týden na to vyhrál Evropskou ligu, tak podle mě budou všichni furt ještě nasraný. Nebo aspoň minimálně já bych byl ve svém týmu, že prostě by mě jako upřímně moc nezajímala Evropská liga jí vyhrát, bejt jako v pozici Arsenalu, takže podle mě to bylo jako úplně fakt to nejlepší, co se pro Arsenal mohlo stát i vzhledem k té šířce jako toho kádru. No. Víme, že Arsenal na rozdíl od právě City v zime výrazně posilnil, přišel teda Kivior, přišel Trossard, přišel Jorginho, čiže určitě můžeme hovorit o nějakom supporte, samozřejmě posily Chelsea se teda nedají dorovnat s posilami, posily Arsenal se nedají dorovnat s posilami Chelsea. Na druhou stranu sú to posily určite lepšie, ako napríklad urobil Manchester United, ktorý vlastne neinvestoval ani korunu. Tak ako, Johnny, hodnotíš ty nákup toho Jorginha, Trossarda a Kiviora? S tým, že samozrejme vieme, že tam boli nejaké iné mená, ktoré mali prísť, ale to si nechávame na tú hero časť. Tak čisto, ak máš hodnotiť teda výkony týchto troch hráčov, menovite teda Kivior, Trossard, Jorginho, tak môže aj menovite, že ako zapadli podľa teba a aký prínos majú pre to mužstvo. Začnu od Kiviora. Ten je zatím, jeho výkony jsou zatím hodně rozpačité. A 25 milionů, dodám. Aha, jako je to mladý stoper, jako si nemyslím, že byste peníze jako ztratili pod koberec, ale to určitě ne. Určitě se pošle minimálně dál v případě, že by to úplně nevyšlo, ale je na míči celkem jako dobrý, ale je šíleně nedůrazný. A vlastně v tu chvíli, třeba vlastně ten zápas proti Sportingu, nebo ten dvojzápas, tak on tam byl vlastně u některých těch klíčových situací a vlastně pokaždý, když nastoupil, tak zkrátka jako nemám v něm jistotu, rozhodně to není plnohodnotná náhrada za Gabriela, protože on přišel přesně jako ten levonohý stoper číslo 2 a tam si myslím, že tady se šláplo trošku vedle, nebo minimálně prozatím. Co se týče Jorginha, tak měl taky takový rozpačitý úvod ve chvíli, kdy vlastně to jeho první střídání tak předcházelo tomu vlastně gólu na Evertonu, že vlastně ve chvíli, kdy přišel na hřiště, tak jsme dostali ten gól a tím jsme prohráli, takže tam to bylo taky takový maličko s otazníkem. Potom se prohrálo z City, ale základ. jo, potom vlastně se zranil Party, několik zápasů Jorginho ho docela solidně nahradil a vykoupil se vlastně tím gólem proti Aston Villa, takže tím se vlastně už dá se říct jako zaplatil těch 6 nebo 8 milionů nebo kolik stál. Fíha, no až tak to ano. Ty vole, no tak jako ten Haver, co dal gól v finále Ligy majstrov, už se hned vyplatil. Jako
pořád prostě 30-letý nebo vlastně už přes 30-letý Jorginho je prostě jenom záplata a dá se říct taková jako krátkodobá posila do zbytku sezóny ve chvíli, kdy se zjistilo, že se Sambim to úplně nejde a že i pro jeho vývoj bude lepší, když se teďko střihne a vlastně tu půl sezónu v Crystal Palace, tak se musel sehnat nějaký záložník, nevyšel Caicedo za velký peníze, takže Jorginho byl ta jako budget option a myslím si, že jako svoje úkoly si splnil. No a Leandro Trossard je úžasný hráč. Jako i na můj vkus ho Arteta málo využívá, protože v několika ohledech a hlavně v těch několika zápasech podával někdy jako nejlepší výkony z těch ofenzivních hráčů. A je možná i trošičku škoda, že se vrátil teďko Jesus, bytě gólovi a tak, ale měl tam i trošku takový hluší pasáže, že zkrátka ho Arteta nevyužívá víc, třeba když tam nechodí dřív na to střídání, popřípadě by mohl někdy hrát od začátku, protože ten hráč je skvělý a hlavně v brutální formě, takže je hrozná škoda ho trápit na lavičce, když nám může v těchto zápasech pomoct. Na druhej strane pozerám jeho minutáž od zápasu s Aston Villou 28.2. 68 minút, 70 minút, 72, 22, no. 77, 65, 90, posledné dva zápasy 10 a 23, to je pravda. A bylo to z toho dve remízy. Jo, boli z toho dve remízy. Nastúpil teda na pozícii útočníka, ľavého krídla, pravého krídla, čiže vlastne asi splňuje to, čo sa od neho očakávalo, ofenzívny univerzál, naše obľúbené slovo, alebo slovné spojenie. Kde ho vidíš možno tak po zbytok tej kariéry v Arsenale? No, vlastne sa mi možná nejvíc líbí na tom Hrotu. No. V některých ohledech jako mi přijde, že je lepší než Jesus, protože no, to možná se k tomu dostaneme, nevím, jestli budeme rozebírat třeba ty poslední zápasy, nevím, jestli to tam máš, ale... Kudně vlastně, můžeme, kudně si začni. Jo, tak tam mi přišlo, zvlášť proti West Hamu, že Jesus občas má, překvapivě, má Ježíš spasitelský komplex a vlastně se potom pohybuje v prostorách, kde vůbec nemá co dělat a je tam jako tomu týmu spíš na obtíž a brzdí hru. A zatímco jako Trossard je mi přijde extrémně efektivní v tom, co dělá. A že vlastně všechny jeho myšlenky míří nahoru, nahoru, nahoru. A jakože v tomhle ohledu je jako i přímočařejší než ten Gabi. Takže někdy si myslím, že by se i hodilo to trošku protočit. Zvlášť i v tom, když vidíme, že Jesus ještě není úplně v optimální fyzické kondici. A i když to vlastně chce všechno tahat sám, tak častokrát to ještě prostě není ono, že je vidět, že má jako ten půl krok mu třeba chybí a nebo začne odcházet ke konci zápasu. Trossard alebo Nketiah náhrad? Momentálně Trossard. Nketiah yes. má svoje přednosti, teď byl taky toho zraněný, ale jakože no, Nketiah má svoje místo, ať chceš nebo ne, tak vlastně zase přináší jako úplně jiný skillset, než co mají ty dva. Je podle mě, když je on ve formě, a když je Trossard ve formě, tak Nketiah dokáže být jako ještě lepší fox in box. Krátka prostě má výborný výběr místa a je gólový ve chvíli, kdy to tým potřebuje, což jste sami poznali v 90. minutě proti United. Tak náhody se dějí. Luky, jako ty vnímáš vlastně ten support, který dostal Arteta? Je podľa teba takým možno trošku tým rozhodujúcim alebo kľúčovým v porovnání s tým, že vlastně do City... Dá sa povedať, že do A týmu neprišiel nikto tam. Bol nákup nejakého mladého borca, ale vlastne neprišli také tri mená. Dá sa povedať, nie že do základu 11, lebo Kivior nehrá základu 11, ale je to hráč do A týmu, dá sa povedať. Rozšíril možnosti. Je to taký ten fakt rozdiel porovnanie City Arsenal? Ne, myslím si, že by Guardiola nedostal podporu, spíš oni ani nežádal, pretože... Ale myslím tak, že v januári, vieš, že proste... On nechcel, možno mohol, nechcel, nemyslím nedostal. To je jedno, či chcel. Ale proste Arsenal to urobil a či tým si pomohol k tomu titulu. Oproti tomu City, či už Guardiola jako... chcel, nechcel, mi to je jedno. Ale Arsenal to urobil, pomohlo im to v porovnaní s tým City výrazne? Určitě to Arsenalu pomohlo, to je jistý, protože zkvalitnili lavičku, ale prakticky si to ani dělat nemuselo, protože tu lavičku už kvalitní mají. To znamená, že Arsenal, aby se dostal prostě, nebo lavička Arsenalu, aby se dostala na úroveň lavičku City, tak by těch hráčů museli přivést třeba pět. Na druhé straně v City odišel Cancelo,
v januári. Určite, aj vtedy mali určite trápenia, čo sa týka pozícií. Nikto nepíše, ešte odišiel paradoxne hráč, veľmi kvalitný. Jo, a to je ako pravda, to tak je. Ale nemyslím si, že tím, že Arsenal přivedl ty hráče, tak posílil sám sebe, bez zesporu, to je jasný. Primárně jako vlastně oba dva, ať už Trossard nebo Jorginho, toho Kiviora bych vynechal, ten v lize prakticky nehraje. Ale jak Jorginho, tak Trossard a hlavně teda ten Trossard, tak jsou důležitý a určitě to Arsenalu jeho jednoznačně pomohlo. To jako tyhle dva hráči je určitě posunuli a dali jim další možnosti prostě některý hráče protočit a tak dále. Takže to jednoznačně pomohlo. Ak sa pozrieme na formu Trossarda, tak on má 578 minút, 13 zápasov, 1 plus 7. Aktuálny rozostup teda toho Arsenalu je teoreticky 1 bod. Tak možno ten Trossard už ten bod nejaký urobil, nie? Určite, jednoznačne. Jako Trossard je fakt vynikající, to je geniální posila, no. Ale je to práve o tom, že prostě dejme tomu v City, máš na ty křídla práve, máš tam na lavičce Foudna, máš tam Mareze a tyhle máš tam Alvareze a tyhle hráče Arsenal nemá. Oni na lavice právě mají Nketiaha, mají tam Nelsona a tyhle. Takže samozřejmě to, že přišel Trossard, děkuji. Tak jednoznačně Arsenal jako posunulo, ale furt nemají tolik možností, jako má třeba City na té lavičce. Ale jako bez sporu to jednoznačně bylo extrémně pozitivní a velmi důležitý. John, je toto zimné posilňování podle těba, robí to ten bod, který tam máte stále? Rozhodně nás to jako vytáhlo z několika průšvihů ve chvíli, kdy nám vypadli někteří hráči. A myslím si, že to i trošku rozvíjí Artetu, protože on je takový v některých ohledech maličko konzervativní a nerad šahá do té svý oblíbené jedenáctky a tady vlastně, když to má donucený, tak vidí, že ti hráči jsou schopní jako přinést to, co po nich v podstatě chce. A to se netýká jenom Trossarda, ale i když se můžete smát Nketiahovi nebo Nelsonovi, tak i oni právě ukázali svůj přínos tomu týmu. Nketiah v podstatě vlastně vykryl první dva měsíce, když Jesus chyběl. A potom se o to podělal s Trossardem, když se Nketiah taky zranil. A pak vlastně i Nelson, že jo, tak měl tam ten svůj důležitý gol, ale nejenom to, on jako ve chvíli, kdy nastoupí, tak jako není jako o tolik níž, jak by se mohlo zdát. On jako je to hodně talentovaný fotbalista, který mu zkrátka uškodil zranění, ale vlastně pořád to v něm jako vidíš. On ve chvíli, kdy dostane nějaký čas a je hlavně aspoň dva měsíce v kuse zdraví, tak jako je schopný doručit jako standardní výkon první, nebo prostě i na té top úrovni. A ty vidíš jeho budoucnost v Arsenale? Jako zatím ho Arteta chce minimálně podepsat, možná i kvůli tomu, že mu končí smlouva, tak aspoň aby neodešel potom nakonec zadarmo, ale je to jeden z jeho jako oblíbenců a trošku na něm má slabost, protože on jako fakt ve chvíli, kdy dostane prostor se uzdravit a dostane ty minuty, tak on jako dokáže být hodně gólový, bodový, pořád si myslím, že má lepší statistiky než Antony, takže tak. To nemá, má 3 plus 2 v této sezóně Premier League, Antony tam má 1 plus 1 za minulou za minulý zápas iba. No a tak kolik toho měl předtím? Premier League. Já tě schválně pozriem, ale jako... Do Antonyho se nevážajte. Antony jde do píči, to bych klidně se z toho vůbec zajímá. Kámo, jakože to je úplný magor, vole, takže... 4 plus 1 je lepší, jestli je lepší jak Antony, jak to podle mě jako vůbec nic neznamená. Dnes to milé náposlá. Takže, tím v podstatě je to ušetřených 100 milionů, že? Jo, jako to v tomhle ohledu, jo, no. To klidně... Antony 4 plus 1, Nelson 3 plus 2. Tak kvůli jsou to stejně. Ty píčo. To je v píči, že ten Nelson má také čísla, jak ten Antony. Antony je úplně v kundě ještě, aby vole, asi Nelson odehrál tak horší, vole. To odehrál dva zápasy i s tou autobusem, ale mu tam počítaj. Ty vole, ten fidget spinner jeden, brazilský. Páne bože, kde my jsme se dostali. Ale je to blondiák, je sympaťák. Hodne dobrý hráč.
Však víc golů má i Sabitzer, jak on, vole, snad. Tam je měsíc, čo? Ty vole. Že víc golů má i Sabitzer, to je tam je měsíc, ty vole. Ale to je jedno, pojďme zpátky k Arsenalu. Pojďme zpět k Arsenalu. Máme tu už takovou... Máme to ešte takú tému, aby sme rozobrali aspoň nejaký, alebo vypichli pár hráčov, ktorých by možno trebalo spomenúť, trebalo vypichnúť. Tak asi tam mená ako Saka rozhodne padne. Takže Johnny, môžeš zopakovať Saku, ale koho by si tak ešte vypichol v tejto sezóne, že ti príde, že stojí za zmienku, že fakt na ňom ten titul možno bude stáť, alebo že na ňom stojí ten tá úspešná sezóna. Samozrejme je to dosť aj o týme, je to dosť aj o Artetovi, ale snažíme sa nájsť nejaké individuality, ktoré by sme chceli vypichnúť. Práve z toho ťa asi uteču, no tam je fakt dôležitá tá týmovosť a každej tam má přesnou tú svoju danou roli. A když sa podíváš na tú základní jedenáctku, tak tá ešte nestratila ani bod ve chvíli, kdy nastoupila celá. Takže vlastne, když sa podíváš na ty hráče, tak vlastne nikoho z nich ani se ti jako nechce vyměnit, ať už je to kvůli výkonnosti, tak potom jako nějaká jako sympatím a tak, tak máš prostě Ramsdale, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White, všichni podávají super výkony, celá obrana. Pak máš trojku, okay. Pak máš trojku Partey, Xhaka, Ødegaard. Ve chvíli, kdy, teď jako poslední zápasy třeba Ødegaard nemá úplně nejlepší a byl vlastně dvakrát střídaný, ale jako taky ve chvíli, kdy tahle ta trojka má dobrý zápas, tak jako nehratelná. A ten trojzubec jako na to se strašně dobře ho kouká, takže v tuhle chvíli jako je hrozně těžký vytáhnout jednoho dva hráče, kteří by to, protože každý tam má skutečně tu svoji úlohu a je vlastně těžký přijít na to, bez koho by se to rozpadlo, protože i když jsem si myslel, že s Partym to prostě klesneme, nevím, na čtvrtý místo víceméně. Chviličku, jako jsem měl tam tyhle pochyby, tak tím, že vlastně ten systém jako, nebo to ukazuje, že ten systém nestojí zkrátka na jedné individualitě a dokáže byť třeba kvalitativně v něčem horší hráč ho zastoupit a i když je tam lehké jako level down, tak to není až tak poznat. Takže vytáhnout jednu, tak to už by bylo čistě jenom o nějakých sympatiích. No. Takže ani například, že Saka? No jasně, Saka je prostě důležitý v klíčových momentech. No. Najlepšího hráče sezóny. Bude se to jmenovat určitě. Ano, mají tam ještě 8 zápasů, ale musíš jmenovat jedného nejlepšího hráče sezóny. Logicky, že můžeš zaškrtnout 11. Vyhraje to Saka. Dobré, a koho by si zvolil ty? Bože, milujem tyto otázky. Jo, je to těžké. Jako podle mě objev sezóny je Saliba. Protože to ono se to vlastně... To už jdou ty politické kľučky. Já si vzpomínám, tak McTominay nevyhlásil. Mourinho tak kľučkoval, keď sa vyhlasovali trofeje, tak povedal, že dal špeciálnu cenu pre McTominay, alebo povedal, že McTominay nemôže ostať bez trofeje, tak mu to politicky nadelil tú trofej. Toto robíš presne ty. Nedávajú sa objavy sezóny, dávajú sa najlepší hráči. Tak nemôžu dát hneď hlavní trofej, že jo? Musí to mít nejakú gradaci ten večer. Nemusí to mať, proste iba jedna trofej. Johnny si v podcastu udial svoj gala večer vlastní. V Arsenale sa dáva jedna trofej, aj to už je veľa na Arsenal. Takže ideme, jedna trofej. Arteta. Ty píča. Hráčovi? Kapitán Ødegaard. OK. Takže Ødegaard stojí za tým úspechom Arsenalu. Dobre. Luky? Čo ty aj individuality Arsenalu? Alebo celkovo, že koho by si možno vypichol z toho týmu, že to sa ti pozdáva? Samozrejme Zinchenko je najväčšie lákadlo, ale keď už sme pri tom ceremoniáli, ktorý dávame, tak Zinchenko je vlastne cena za atraktivitu pre Zinchenka a jeho priateľku. Jako nebejt Zinchenka, tak na zápasy Arsenalu samozrejme nekoukám. To je jasné. Hlavní dôvod, proč koukám na Arsenal. A jinak já jsem chtěl říct taky Ødegaarda, který mě extrémně baví, ale já prostě miluju tu kombinaci kreativity a work rateu. A to je prostě Ødegaard je v tomhle skvělej, takže on a jestli mám zmínit ještě jednoho, tak je to Saliba. Jinak, no, Saliba. Saliba, OK. John, ty si byla takovou věc, který se samozřejmě ještě musím chytit v závere. Vlastne dosúvisie to tému, že čo v Arsenale ďalej a ty si povedal, že veľmi ťažko sa ti v tom týme nahrádza niekto. A teraz tá otázka, že
idete, akože už ste skoro istý útočník Ligy majstrov, logicky potrebujete aj nejakú väčšiu šírku kádru, musí prísť aj nejaká rotácia, hovorí sa o veľkých menách v súvislosti s Arsenalom, môžeme spomenúť toho Declana Ricea a tak ďalej. Tak ak sa pozrieš na tento tím, tak koho by si posílil? Pretože vieme aj z minulosti, že jednoducho boli také pravidlá, také nepísané, že každý rok by si mal priniesť niekoho do toho A-tímu, alebo minimálne teda s ambíciou hrať v tom A-tíme v tej základnej jedenáske, tak kde vidíš ty priestor pre zlepšenie? Lebo to si povedal takú dobrú vetu, trošku si mi nastrelil, že moc sa tam nechce meniť tých hráčov, ale musíš niekde vidieť, alebo musíš vidieť niekde priestor, že OK, tak teraz sme, neviem, bod pred City a čo nám pomôže sa udržať bod pred City, alebo im utiesť na 5 bodov, dajme tomu. Pôjdem podľa vieku, více méně. Takže Party Šaka. Takže túto dvojicu. Nejdřív se budou nahrazovat oni. Nebo nenahrazovat, ale minimálně jim přijde konkurence a budou se postupně vlastně nahrazovat jejich role. Myslíš, že někdo přijde i za Party, když už přišel Jorginho, že nebude spíš rozhodně. Ta nahrada až ten další rok? Ne, Jorginho je záplata, přijde plnohodnotný střední záložník. Možná dva. Takže myslíš, že Jorginho byl fakt jenom na půl roku, jo? No jako rok a půl, on jako bude mít svůj prostor, ale nemyslím si, že bude nějak velký. OK. No a keď sa budeme baviť o tej náhrade za teda Partia a Šaku, tak na pozíciu Šaku tam teoreticky máte Fabia Vieiru. Tam sa uvidí, no jestli to teoreticky bude nakonec schopný. Takže na pozíciu uvidíme, Partia jestli máte... sa Vieira naučí brániť. Protože jestli ne, tak to úplně nepůjde. S Miserou uvidíme, jak se chytí po zranění, ale myslím si, že tam potřebujeme někoho typu McAllister, zkrátka univerzála, který je schopný bránit tak útočit. Čiže na pozici už taky teda by si viděl priestor na posilnění, aj napriek tomu, že si ho zaradil vlastně před Bernarda Silvu. Jo. Nemyslím si, že je to jako dlouhodobě udržitelný, ta jeho výkonnost. OK. A povedal si ešte druhé meno do zálohy, skrz asi na toho, myslím, toho Partia, ktorý patrí k najlepším záložníkom v tejto sezóne Premier League. Tak aj namiesto neho poriadnu konkurenciu. Jo. A to je, ako mluví sa, že o Riceovi, Kajsedovi, takže to by bylo ako ideální náhrady, takový to vysokoprofilový. Potom sa ešte mluvilo o Zubimendim z Realu Sociedad. A myslím, že tam ještě bylo pár men, ale jakože minimálně tihle tři, tak kdyby jeden z nich přišel, tak si myslím, že by to bylo víc než důstojná konkurence Partymu. Z Hejčetu přišla otázka, že či nepotřebujete na post Šaku ľaváka? Ne nutně, těch ľaváků tam máme hodně, ale jako bylo by to fajn. A třeba jako ten Rice by vyřešil spoustu věcí, že vlastně by mohl zastoupit jak... toho Partyho, tak vlastně i Šaku. Protože on jako umí hrát i výš. Takže věděl by si představit Rice i v té vyšší pozici? Rozhodně. Jakože já si myslím, že ve West Hamu úplně není odemčený celý Rice. Takže vlastně si myslím, že by to byl ještě jako jiný hráč. I o tom mluví dost jako expertů na Sky nebo tak, že zkrátka Rice v jiném týmu bude ještě dalším jiným hráčem. Zvlášť v tomhletom systému Arsenalu si myslím, že by mohl vyniknout a mohl by vlastně plnit hned ty dvě role. Mohl by zastoupit jak Partio, tak i Šaku. Takže trocky jeden záložník v podobě Ricea? Může být, ale jako ideálně dva i tak, protože teď vlastně jsme dost úzký, že jo, máme na ty dvě pozice tři hráče. Protože... Je tam egyptský faraón ještě? Jako tam byla prodloužena smlouva spíš tak jako za lojalitu, ale nemyslím si, že bude mít nějakou výraznější roli. Ten možná i půjde pryč, jako on se teď dodělává trenérskou licenci, takže ten už se pomalu chystá na svoji další kariéru. Takže já bych rád i vzhledem k tomu, že budeme hrát Ligu mistrů, aby přišli dva střední záložníci a s tím, že jako jeden defenzivnější a jeden, který umí zahrát i dopředu. Takže jako úplně ideální sen by byl jeden z dvojice Caicedo Rice a McAllister. Ale tyvo, jako tak to ten Brighton vykúpiť. Jako byl tohle, říkám, že je sen, nemyslím si, že to vyjde. Jasné.
A to je vlastne, s tým budeš spokojný, keď toto sa udeje, nikto viac? Ne, tak to je záloha. Ale myslím si, že okay. Přijde další. Protože... No a kde vidíš to konkrétne, ako ten priestor? Jo, dosť pravdepodobne je na odchodu Týrny, protože si myslím, že by jako měl svůj, to tak už je tam docela dlouho, plus za ně dostaneme relativně solidní peníze a Arte tam úplně nevěří. Takže za ně bude muset přijít nějaká náhrada v pozici levýho beka. Nabízí se zase Brighton a Estupiňan. Potom je asi, uvidíme, jak na tom bude Tomiasu, protože to není první jeho vážní zranění. Takže uvidíme, co ta pozice pravýho beka a hlavně je vidět, že Kivior nebyla úplně trefa. Takže tam bych byl rád, kdyby přišel zadarmo Evan Endika z Frankfurtu. Yes, tam bude určitě Barca konkurovat. Jo, právě, protože je zadarmo. Ale on je schopný zahrát i na pozici levýho beka, takže tam vlastně i to nahrává nějaký jako jeho univerzálnost. No... A to asi tak, no. Podle mě teda oba kraje obrany v ideálním případě. No a potom se bude řešit pozice útočníka. To asi máš tam jako další téma, nevím jestli... To máme na Hero Baloguna. Jo, okay. Takže tímhle... Inak z chatu přišla otázka, že čo Guerreiro na pozici ľavého beka? Ten bude tiež zdarma, stredný záložník, lomka, ľavý bek. Jeho by si nevedel predstaviť? Či plán... už proste tým vekom nezapadá? Plán B by to bylo asi fajn, ale když už, tak možná Grimaldo. Spíš. Mm-hmm. Ale Guerreiro si myslím, že už to má za sebou. No, hodne gólový, kreatívny. Ľavý bek mu nerobí problém. Už sme ho tu riešili aj minulé, presne. Jo. Ale bylo by to posiela typu Jorginho, no. Skrátka záplata. No. Určite áno, tak Zinčenko je jasná voľba číslo 1. Luky, keď sa pozrieš ty na káder Arsenalu, máš tam tú základnú jedenásku, idú hrať Ligu majstrov, určite tam budú chcieť uhrať aspoň nejaké štvrťfinále, aspoň očakávame, že majster Anglicka, dúfame, že majster Anglicka sa bude chcieť nejako takto predviesť. Koho posilniť? Ja bych jenom doplnil ešte toho Johnnyho, za mňa je podľa mňa úplne nereálny, aby prišiel jak Rice, tak ešte nejaký iný ďalší záložník. Protože jako mít na jeden post dvojici Raz, Rice, Partey, to je podle mě jakože mimo, protože Rice si určitě nepřijde dělat náhradníka. Ale povedal, že Rice může dát vyšší na místo Šaku? Jo, a mě by to právě dávalo smysl, kdyby přijel třeba Rice a nějaký jakoby fakt jakoby hráč na rozšíření kádru, že v ten moment jo, ale Rice i McAllister jsou hráči jako do základu oba. A v ten moment už jakože to mně přijde, že je to až jakoby nereálný. No, ale tak když mluvíš o myšlení malého klubu, tak jako v těch větších klubech to tak prostě máš dva hráče, kteří můžou nastoupit v základu. Ne, já s tím určitě souhlasím, ale jako podle mě Rice je jako jiný level, že třeba do City přišel Calvin Phillips, ale není to jako vůbec jako Rice level, že podle mě jako přijde mi jako šílený si myslet, že by Rice šel dělat náhradníka do Arsenálu. A nebo že by se z Partey stal jako náhradník. Ale uvidíme samozřejmě. A když to zosumarizujeme, tak vlastně v této teorii by tam byl Odegaard, Xhaka, Partey, McAllister, Declan a teoreticky ten Fabio Vieira. A Jorginho. Jako mě by dávalo smysl právě jenom jakoby ten Declan, s tím, že Declan by byl vlastně první volba na místo Xhaky, jako na pozici Xhaky a plus zároveň pokud by se zranil Partey, tak by byl možnost i on tam s tím, že by furt nějaký minuty měl i Jorginho a to už mi přijde jako hodně reálný, no. A podle těch hráčů tam máš furt jako raketu, no, jakože ano. Hodně, furt. No jako s tím, co jsi říkal, tak si myslím, že to je nejreálnější varianta. Já jsem jako říkal tu ideální, protože v ideální variantě vlastně i Jorginho by měl jako minimální počet minut, ale vlastně ve chvíli, kdy zůstává Jorginho, tak ty ho nemůžeš jako úplně odsunout, jako nedělalo by to asi úplně dobře. Takže myslím, že nejreálnější varianta je jeden fakt jako top záložník s tím, že tam bude Jorginho jako ten druhý a možná se tam nechá nějaká emergency varianta typu Elneny, že tam bude to. Jo, to už je určitě reálnější. A jinak souhlasím s tím, co jakoby říkal Johnny. Já asi bych nedával pryč jako Tomiasa i přesto jako zranění. Tak já bych ho třeba... To ne pryč, to je
jsem spíš myslel tak jako, jestli s ním počítat ve chvíli, kdy je pořád zraněný, tak jako... Jo, chápu, no, ale já třeba osobně bych mu určitě dal ještě šanci a pravý obek bych nebral, že potom je dvojka White Tomiyasu je jako dostatečná, ale levý obeka 100%, takže asi takhle. Střední záložník, který dokáže zahrát obě dvě pozice, jak šestku, tak osmičku, takže pozice Šaka a Party. Potom levej back. A potenciálně ten stoper, ale no asi vlastně stoper určitě, jo. Stoper určitě. Jo. Takže tyhle tři. Jo, takhle. Já jsem chtěl říct toho Endiku, nebo Endika, ale protože on by mohl teoreticky řešit jak levýho beka, tak stopera, ale tam jsou potřeba dva hráči určitě. Takže asi takhle. Jeden střední záložník fakt top a potom dva hráči na lavičku, levej back a stoper, oba na lavičku. Stoper má nějaké jméno? Kámo, někdo taky guardiolovský? Jako teoreticky furt to může být ten Endika, že jo, který jako bude za free, ale teďka jako jméno úplně nevím, ale myslím si, že by to mělo být jako Kivior level a tím jako nemyslím to, co jako říkal Johnny předtím, ale jako prostě neznámý hráč, který by potenciálně mohl být jako dobrý. Eric Garcia z Barcelony. No to určitě ne. Johnny, ty máš nějakého stoperíka? Ten Endika a nikdo jiný? Endika, no. Jako, protože těch levonohých stoperů jako není zase tolik, tak nabízí možná Gehy z Crystal Palace. Mm. Tak je zajímavý jméno. Ten by stál raketu, ty vole. Hmm. Stačilo koupit Lisandra. Za 70. No tak by the way. Nikto. Už. Možná mě ještě někdo napadne cestou. Tak cestou se to dozvíme na Hero. Luky, máme to za sebou. Yes, máme to za sebou. Akorát je u toho koukám na Liverpool, vedou 4-1 akorát a tak offside 3-1, ale mega dobrý zápas jinak. Ještě dodám otázku, můžete napísat, kdo podle vás vyhrá titul v Premier League. Či to bude Arsenal, alebo City, popřípadě zo zadnej pozície ještě číha Manchester United. Ty pičo. Jo, a tak můžu ještě doplnit teda. No. Pár týpků. Takže jako z těch reálných variant Presnel Kimpembe. OK. Ten je hodně reálný. Niko Schlotterbeck. OK. Schlotterbeck no a už jo, a už dlouho je tak nějak na odchodu, ale vlastně takový srdcař, že pořád zůstává, tak Pau Torres, no. Jako ten pořád na přestupu, no. Takže odchází jak Koulibaly. Potom a jo, a ještě teďko je hodně vzpomínaný, že jo, Inacio z toho se Sportingu, který nás do vyřadil. Sportingu, no. A tak ten je zase hodně mladý, hodně talentovaný. Hmm. A tak je schopný zahrát levýho beka. To je pravda. A ten by hodně tlačil na tu stoperskou dvojicu. Hmm. Aspoň tím potenciálem, o kterém se rozprávám. Já by potenciál posadit Gabriela, no. No, určitě ano. A to je traje stopery jsou v pohodě. Jo, ten stoper by měl přijít fakt někdo dobrý, no. Takže to jako souhlasím, že ty tři stopeři by tam měly být. Holdingovi už se už neveríte prostě. Víš, špíny jedne. Komu? Holdingovi. Ne, tak to je pravonohej, ten tam bude. Holding, ten je jasnej, hele, to je jako. Holding Univerzál, omladol, 15 rokov. No, takže děkujem všem, kdo jste koukali, přesouváme se na Hero, budeme rádi, když se za náma připojíte a máme tam další ještě jako hodinku, kde budeme říkat spoustu věcí o Arsenálu, ale i o jiných klubech. Takže mějte se krásně, děkujem Johnny, že dorazil a hodně štěstí Arsenálu v boji o titul. Napište budeme podopírat všichni. Sloníka, ako to len yes, ide. Jo, jednoznačně. Spamujte do komentářů smajlíky sloníka. Yes. Čau tak, ahoj. Ahoj.